Čusto lidi, já vás tam na tom novém kanále a jak teda vidíte, tak teda vypadám, že jsem teda už tady první, až jsem se hned odhalil na mém kanále. Já vás teda vítám u tady toho dnešního videa a dnešním videu budeme prankovat mého psa na 24 hodin. Ano lidi, asi si říkáte jak, nebo vůbec proč bych to dělal. Nepadl mě prank na psa, že jo, protože prostě jsem to zajímalo. A hádejte na kýho? Na mého krásného pejska. No. A tak lidi, a na tomto kanálu budu vycházet to často videa, to vycházet videa z pranků. Tak jo, jdeme na to, že jo, jo, a jinak jmenuje se Kéra, jo. Tak jo, takže budeme s prvním prankem, lidi, začneme tak. Takže jo, takže jdeme na to. Teď tedy lidi, prvním prankem začneme tak, že tady máme totiž, je mi Kéry líto, ale chci to zkusit. Tady mám totiž takový pamozky, že jo. Počkej, sedni. Jo, a já půjdu, ono tam jako prší, ale půjdeme prostě, ono zvukne kamera, musím dělat takhle tady lidi, pojď. A koukejte, jo, tady mám, sedni, tady mám ten pamosek. A já udělám tohle, okej? Kam to zmizel? Kam to zmizel? Vidíte, kam zmizel? Tady je, už jsem ho chytil, Kýrko. Ne, sedni. Ne, ono to chce sežrat, kámo, musíte. Přijďte, sedni. No, jestli tady ten prank se nepovedl, tak jí to prostě hodíme. Bukejte, jo. No, neký to chutná. Takže to deště, jo. No, takže lidi, první prank se nepovedl, takže já se vám ozvu, až vymyslím další prank. Teď lidi, mám tady další prank. Tady máme borůvky. Já si k sobě vezmu 2 borůvky. Přijďte, 2 borůvky. OK, 2 borůvky mám. A teď jakože, ona miluje borůvky, ale nevím, jestli má rád přesně tady ty, ona má rád takový ty tlustý, který zase já nemám rád. Tak teda ještě tam jí lidi, jak vidíte. Takže musíme to udělat, uděláme to lidi takhle, tak uděláme to tak, že tady tyhle ty borůvky, mám 2 v kapse, tady tu jednu borůvku, tak já ji hodím, ona pro ní půjde, pak vezmu tu druhou, hodím druhou a ona se k ní, ona ji bude hledat. OK, jdeme na to. Kýrko, pojď sem. Jdeme na to. Kýrko, hopla. Cože? Hej, jde tady, Kýrko, tady si to spadlo. Tady, Kýrko. Jak je tady? To světla, lidi. Takže. Hop. Tak kouká. Kouká, lidi. I tam v ruce, kouká. Kouká, lidi. Koukáš, Kéro. Teď mám furt v ruce. Kéro. Hyď. Kéro, ty jsi zamkřela kameru. Kýřko. Hyď. Kéro, chyť to, ti říkám. OK, tak pranky se asi taky nepovedl. Ale ty pranky, nekoukej na to vodítko, Kýřko, nekoukej. Lidi, pak mega prší. Mám jeden nápad, lidi. Já jsem ozvu, vymyslím další prank. Lidi, další prank je trochu zlej, ale to je jedno. Bude mít kameny, tady máme kameny a ona bude třeba ležet, Kéra. A já ji třeba budu házet, ona se bude koukat, kdo to byl. OK, jdeme na to. Jdeme takovýhle kámen. Fuj, to je hnusný. Přijde. Jdeme pod střechu, jdeme sem. Pojď, Kýřko. Spíš sedni, nebo lehni spíš. Já mám úplně mokrou kameru, lidi, takže promiňte, jestli to bude špatný. No lehni, Kýřko, lehni. Tak jo, lehni. Musíme počkat, až se lehne. Přijďte. Kdo to byl? Krásně, myslím, další kameny, lidi, já se vám ozvu, až budu pro další. Další v kapse. Jdeme na to. Kýro, pojď. Tak, tady sedí. No, lehni, koukej se. Co to bylo, Kýro? Ne, já jsem to nebyl, Kýro. Co to bylo, Kýro? Co to bylo?
Ne, to nejsem. Myslím, že ten break se taky nepovedl. No, se povedl vlastně. Nechytala se. No, takže teď ten už ten půjde, že se budeme kýře skovávat. No tak jdeme na to, že jo. Lidi, akorát, že hodně prší, takže budeme muset to udělat jinak. Že já prostě půjdu, ona půjde za mnou a tam se skovám, OK, tak? OK, ty pojďte. Kýro, zůstaň. Nechoď za mnou, nechoď za mnou. Vůbec mě našla. Ty jsi chytrá, Kýro. No nic lidi, tak to se taky nepovedlo. No vlastně, možná no, vlastně nepovedlo lidi. Tady to video bylo trochu nudný, protože jsem teď měl kohojko jinak trolit. Ale v příštím videu tak budeme trolit někoho s slabším prankama. Takže pro tady to video by to bylo asi už všechno. My se tady teda s Kýrou loučíme. Řekni to do kamery. Loučíme se spolu a zase se vidíme v příštím videu. Všichni dejte like a odběr a zdarec.